Ahoj, ahoj, ahoj. Vítám vás u našeho prvního vlogu. Chtěla bych se vám představit, já jsem Radka, ale to už asi všichni navštěvníci mého blogu ví. Všichni navštěvníci našeho blogu už taky vědí, proč nosím pouze toto triko. Toto triko je pro náš blog typické, protože je výstižné. Kdo vůbec náš blog píše? Tak samozřejmě, že já. Potom fotky dodává moje kamarádka, to vám potom ukážu na fotce. A to je všechno. Design a takový ty věci tvoří náš počítačový hacker Ruda. A tomu bych tímto chtěla moc poděkovat, protože nebýt jeho, tak tento blog nikdy nebyl. On nám zařizoval všechny takové ty věci jako e-mail a webovou adresu a takový. Náš první vlog má být o představení. Proto už jsem se vám představila já, představila jsem vám i ostatní. Takže teď už vlastně chybí jenom představit vám důvod těchto stránek. Naše stránky nebo náš blog byl vytvořen vlastně na zveřejnění našich vlogů a třeba o make-upu, o nejlepším dárku pro holky a o škole a různých jiných věcech. Tak, v dalším vlogu bych chtěla publikovat nejlepší dárek pro holku a v tom dalším nejlepší dárek pro kluka. Taky záleží na věku a na tom, co se mu líbí. Tak, ahoj, ahoj, ahoj.